Výborně, tak mělo by to doufám fungovat. Vydržte, já si to tady, dobré. Mělo by to fungovat, pokud se bude dít něco špatně, pište mi do chatu, pokud bude kočka moc mňoukat, to mi ani nepište, já to moc dobře slyším taky. Takže ahoj všem, krásný den, takhle v karanténě. Moc děkuju na úvod COVID Edu a celým tomu projektu Mladých věců, že tady můžu s vámi streamovat a říkat vám něco o Evropské unii přes jejich úžasnou platformu. Takže děkuji. A kočka to rovnou potvrzuje. Já jsem Markéta Gregorová, od května 2019 zvolená poslankyně Evropského parlamentu. Jak ostatně vidíte na té úvodní obrazovce mojí prezentace, já jsem Markéta a jsem europoslankyně, jak se říká, tak u nás na Moravě. No dobře, teď zrovna jsem v Mostě, protože jsem u rodičů, takže pokud za mnou občasně budou přicházet i rodiče, tak za to taky omlouvám. V karanténě hold musíme všichni pracovat s tím, co máme. Tak. Já jsem si pro vás dneska připravila přednášku o základech Evropské unie, což ale neznamená, že vás budu nudit jenom nutnými fakty, nutnými nudnými, ale že tam přidám právě i trošku té své praxe, protože si myslím, že to je výborná kombinace pro to pochopit, jak to doopravdy funguje, protože nevím samozřejmě, z jakého pozadí vycházíte, ale většina z nás se nejspíš učila takové ty základy o tom, že existuje ten parlament, komise a podobně, pak se to člověku celý splete, jestli je rada nebo rada Evropské unie, Evropská rada a nakonec vůbec z toho má jenom galimatyáš. Ale já bych chtěla právě vzít jenom ten hodně, hodně základní úvod a následně to doplnit tou praxí, protože si myslím, že to pak dává doopravdy ten obrázek toho, jak to funguje. Tak, překliknu se dál, protože i ty jsi Brusel. Tady to je takovej product placement, respektive dělám reklamu sama sobě, protože tady to je můj takový hlavní claim, to tvrzení, kdy... Proč to říkám? Protože hodně lidí to uráží. To je taky důvod, proč to říkám. Je to právě o tom, že hodně lidí má miskoncepce, a možná kočku dokonce občas uvidíte, hodně lidí má miskoncepce ohledně toho, co se v té Evropské unii dělá. Jediné, co slyšíte z médií, je ten zlý Brusel nám zase něco nakázal, ten zlý Brusel naopak něco zakázal a podobně. A to, když budete vědět, což doufám, že po tady té hodince, možná hodince a půl vidíme, se mnou budete vědět, tak zjistíte, že ten samotný Brusel, ať už to znamená cokoliv, nemůže nic udělat sám a je tam spousta demokratických vlastně brzd a vah a ten systém je nastavený tak, že pokud vám někdo tvrdí, že něco udělal zlý Brusel, tak vás nejspíš tahá za nos a zaměřte se na to, co ve skutečnosti udělal ten člověk, aby to bylo třeba jinak. A proto říkám, že i ty jsi Brusel. Není to žádná vzdálená zlá cizí entita, je to Evropská unie, je to Evropa, je to všechno kolem nás. Ale k tomu se všemu ještě dostaneme. Samozřejmě, kdybyste se chtěli v průběhu prezentace na cokoliv ptát, protože ty základy budou trošku také teoretičtější, techničtější, ptejte se. A na konci dám prostor pro dotazy všeobecně. Předpokládám, že budou možná i konkrétnější, než jenom jak vypadá Evropská unie, ale tak od toho tu jsem. Tak, proč tu jsem? A proč tu jste vy? To jsem vám vlastně teď už částečně uvedla v tom claimu a i ty jsi Brusel. Mám totiž YouTube kanál, který se jmenuje Markéta Gregorová i ty jsi Brusel. Tady jsou z toho na úvodce nějaké ty náhledové obrázky, jak vidíte, jsem v nich velice dobrá. A kdybyste tady něco postrádali v tady tom úvodu, můžete právě jít na ten můj kanál a podívat se, mám tam vysvětlující videa víceméně na už všechno teoretické, co tam probíhá, jak se tvoří rozpočet, jak se vytváří přesně zákony, jak se vytváří v praxi, když tam prostě jsem a něco dělám, se můžete podívat, jaké to je všeobecně být europoslancem, co znamenají výbory. Já všechno tohle neťuknu lehce dneska, ale na ty další věci se můžete podívat na mém YouTube kanálu. Takže už si přestanu tady dělat nechutnou reklamu. A jdeme na začátek. Držte, já se tady jenom odkliknu jednu věc, ať vidím, jestli mi něco píšete. Vítejte v chatu. Dobře. Já jsem nechtěla další informace. Nevadí. Tak, jak to celé začalo? Když tohle přednáším na školách,
tak pracuji vždycky s tou tezí, že hodně lidí považuje Evropskou unii za čistě ekonomický projekt. Celý to začalo na základě nějaké ekonomické provázanosti, ale podle mě je důležitý na začátek říct, že to vzniklo jako mírový projekt, protože samozřejmě po druhé světové válce, do toho nebudu zacházet do detailů, ale byly tady hodně nejisté vztahy, protože samozřejmě po první světové válce všichni doufali, že už nic tak hrozného nepřijde a přišlo něco podobně, neli ještě horšího. Takže potřebovali nějak zajistit, aby ty země už neměly vlastně ani důvod, ani záminku spolu znovu bojovat. Konkrétně a nejvíc se to týkalo samozřejmě Francie a Německa, které byly stále na ostří nože, ačkoliv Velká Británie to tam ještě v tu dobu nějak tak dozorovala, tak na tom kontinentě bylo potřeba vyřešit tyhle vztahy. A ti se rozhodli spolu s dalšími čtyřmi, tedy šest zemí celkově v regionu, že nejlepší způsob, jak zabránit tomu, aby navzájem chtěli válčit, je se provázat ekonomicky. Protože pokud v tom máte vzájemně peníze, tak to pro vás není prostě výhodné ani kvůli egu, i když ono to je většinou právě kvůli financím. No a tak už těsně po válce přišel vlastně Schumanův plán. Robert Schuman byl francouzský ministr zahraničí a na jeho základě v roce 1951 vzniklo takzvané ESO, Evropské společenství uhlí a oceli, protože uhlí a ocel byly ty nejvýznamnější ekonomické komodity, na jejich základě dávalo smysl se provázat. Postupně pro těch šest států začalo dávat víc smyslu se provazovat víc a víc. Takže postupně vznikly ještě další dvě organizace, Evropské hospodářské společenství, logicky, a Evropské Euratom, prostě jaderná energie, která samozřejmě nabývala víc a víc na významu, takže tam se provázat bylo z hlediska bezpečnosti, což byl ten původní záměr, o to víc důležité. Takže pak jsme tady měli ty tři, řekněme, organizace, které těch šest zemí a postupně víc a víc, protože všichni začali zjišťovat, že to dává víc a víc smysl, tak se připojovali. Jenom bych chtěla ještě na úvod dodat, že když tady mluvím o tom, že to je mírový projekt, netvrdím, že jenom díky Evropské unii máme na tomhle kontinentě už desítky a desítky let nejdelší období míru. Má na tom extrémně důležitý podíl a zatím si budu vždycky stát, ale samozřejmě nedá se upřít význam i Severoatlantické alianci, která tehdy byla výrazným arbitrem bezpečnosti na kontinentě právě skrz i Spojené státy americké. Takže hodně lidí se vždycky podle mě, jak to tak vnímám, obrací na jednu nebo druhou stranu. Ne, vždycky to byla kombinace a je podle mě důležité nevynechávat ani jedno. Protože jedno bez druhého by tehdy minimálně nepřineslo to, co máme teď. To už je ale trochu filozofie. Tak, a ať to tady neprodlužuje extrémně. Později byla potřeba to provázat ještě víc, ale zároveň to už začít zjednodušovat, protože už bylo prostě příliš mnoho organizací a společenství a pravidel a podobně, a tak to začalo, tak se začalo diskutovat o tom to sjednotit. A skutečně se to úspěšně sjednotilo do takzvaných evropských společenství. Možná na tomhle místě, protože v tu chvíli, ne, ještě ne, vteřinku, kvíz vám dám za chvíli. Ale připravte se, přečtěte si to tam a klidně mi to začněte už psát do komentářů. No a teď přeskočím spoustu smluv, protože si je nikdy nikdo nepamatuje, jak jdou za sebou. Ani to není tak důležité, důležitější je třeba vědět, co obsahovaly za změny, ale i tak přeskočím několik smluv, Amsterdamská, Nízká, blablabla, a jsme v Lisabonské smlouvě. O té už jste mohli i slyšet ve vašem životě, protože ta byla, pokud vím, ratifikována v roce 2009, takže většina z vás si myslím, že už byla na světě, a také kolem toho byla u nás jeho kontroverze, protože Václav Klaus to ratifikovat nechtěl a nakonec to udělal a ta založila Evropskou unii. Lisabonská smlouva ve skutečnosti je pozůstatek toho, že chtěli založit Evropskou ústavu, ale to neprošlo. Takže uvidíme, co přijde dál, protože už je to teď tím pádem 11 let, co se ta jedna smlouva aktualizovala a už se tak mluví o tom, že by možná bylo záhodno to aktualizovat znovu.
Tak a teď tady máme ten kvíz. Které z původních společenství, to ESO, EHS a Euratom, ještě takzvaně existuje? Existuje v uvozovkách kvůli tomu, že bylo samozřejmě začleněno pod Evropská společenství a pak Evropskou unii, ale ještě oficiálně nezaniklo. Já se tady podívám. A ano, pan Adam Jaroš si typuje správně, nebo googlí správně, nebo to ví správně. Je to Euratom. Takže pokud vím, tak Evropské hospodářské společenství zaniklo vytvořením Evropského společenství, protože to se potom včlenilo úplně, a ESO zaniklo ve skutečnosti tím, že smlouva byla napsaná jenom na 50 let. Takže to prostě doběhlo na roky. Tak. To je ten úplný základ, než si pamatujte, ekonomický a mírový projekt Robert Schuman a to je všechno. Dobrý. To jsme to krásně shrnuli. Teď k nějakým nutným, nudným faktům, ale je to důležité pro to, abyste věděli, v čem to vlastně žijeme. Teď si představíte, že jo, tu mapu toho evropského kontinentu. To je dobrý. Jsem tam možná mohla dát, že abyste si to nemuseli představovat. Ale aspoň procvičujeme tady vaši krásnou představivost. Takže představte si tu nádhernou mapu evropského kontinentu. A to, v čem vlastně Evropská unie funguje, tak je konglomerát 27 členských zemí. Teď do konce ledna to bylo 28, ale Spojené království nás opustilo, takže je to 27 oficiálně. Proto, abyste se mohli stát členskou zemí, je potřeba plnit takzvaná kodaňská kritéria. Myslím, že to vygooglit, to teď není důležitý, ale je důležitý říct, že nějaká kritéria tam jsou. Úplně na začátku nebyla, nicméně teď už jsou. A už někdo přichází domů, takže já tady budu občas malinko rozptýlena. Momentálně nejvíc horcí kandidáti na to, aby byly přijetí do Evropské unie, jsou Severní Makedonie a Albánie, ale hlásí se i Srbsko a Černá Hora, kteří také se předpokládá, že by kolem 2025 mohly být přijeti, a Turecko, u kterého naopak to je takový sinusoidní vztah. Občas se mluví o tom, že by to šlo, občas ne. Teď to momentálně je hodně, hodně dole. Ty vztahy, nálady, obzvlášť kvůli samozřejmě tomu, co se děje s Kurdy v Turecku a podobně. Nicméně Turecko se teď nepředpokládá, že by bylo úplně přijato. Na tom kontinentě, krom těch 27 zemí, které jsou členské, tak jsou i nějaké, které jsou nečlenské, ani které jsou mimo kontinent, ale považují se stále za Evropu, ale jsou nečlenské. A to je konkrétně, jak určitě víte, Norsko, Švýcarsko a mimo ten kontinent i Island a samozřejmě Grónsko, které patří pod Dánsko, teď se tam počítá, ale zároveň má takovou autonomii, že si v nějakém referendu těsně, ale řekli, že v Evropské unii nebudou. Tak zároveň 19 zemí z tady těch 27 má i společnou měnu, ta se jmenuje euro, určitě jste s ním někdy platili a jestli ne, tak pro vás nemám obrázky, protože proč by mě napadlo do té prezentace dávat obrázky, určitě si můžete googlit, případně já vám pak můžu nazdílet obrazovku a vygooglit vám euro. A tam máme taky plnící kritéria, ty se jmenují tzv. Maastrichtská. Opět je to důležitý zmínit, ne proto, že byste měli znát Maastrichtská kritéria na spaměť, je to nějaké ekonomické řeči, ale proto, že když se mluví o tom, a kdy přijmeme to euro a máme vůbec přijmout euro a co odhledně toho dělají europoslanci, protože mají euro v názvu, že jo, takže ho určitě budou přijímat. Ne, existují na to přesně daná kritéria, ke kterým jsme se mimochodem zavázali vstupem do Evropské unie a nevyjednali si výjimku, takže čistě v teorii, známe to, jak to funguje v politice, ale čistě v teorii euro jsme se zavázali přijmout a jenom se čeká, až budeme plnit ta kritéria. Pokud vím, tak v nějaký moment už jsme plnili, možná dokonce i teď už to funguje, že to samozřejmě podle výkonu ekonomiky se může měnit, ale je to zároveň i politické rozhodnutí a politicky k tomu bohužel ještě nebyla úplně nálada. Říkám bohužel ve smyslu, myslím si, že by se to mělo rozhodnout. Nebudu vám tady cpát nějaké svoje názory na to, jestli ano nebo ne, ale myslím si, že bychom kolem toho neměli přešlapovat jako kolem horký kaše. Tak, nějaké otázky? Nikoli. Výborně. Přicházíme k mojí nejoblíbenější části, nevím, jestli vidíte myš, nebo tady tu ručičku, protože budu ukazovat. Vidím vteřinku, já se tady podívám.
je tam. Takže. Tady je Evropský parlament, v něm sedím já, ale k tomu se dostaneme. Tohle je struktura toho, jak funguje jádro, jak funguje základ celé Evropské unie. Za chvíli se dostanu k tomu, že tam je spousta dalších orgánů, ale tohle je základ. Evropská komise je ta instituce, která má legislativní pravomoc. To znamená, že navrhuje zákony. A ty potom jdou, tady po těch šipkách, do Rady Evropské unie a Evropského parlamentu. Evropská komise může navrhovat doporučení, nařízení, směrnice, všechno možné a zároveň vlastně dohlíží na nějaké dodržování těch smluv a takový každodenní chod Evropské unie. Skládá se z takzvaných komisařů, předsedkyně Evropské komise a pak vysokého představitele pro zahraničně bezpečnostní politiku. Jsou tam samozřejmě i další velice důležití lidé, vůbec je nechci ignorovat, ale tady pro ten základ a představu, jak cirka to funguje, tak vám to zjednoduším na tohle. Ty komisaři, hodně lidí to nemá rádo, jestli to sleduje někdo z parlamentu, no tak mě teď za to určitě kopne, ale pro zjednodušení evropští komisaři by se dali aplikovat, by se dali porovnat s ministry vlastně. Ne úplně, ale je to taky někdo, kdo vlastně má zodpovědnost za nějaký rezort, přináší tam nějaké návrhy, má vyšší legislativnější pravomoc, i když v našem parlamentu je to lehce jinak. Ale abyste si to s nás představili, když si prostě představíte ministra dopravy, tak podobný člověk, komisař pro dopravu třeba, tak sedí na té Evropské komisi. Má tam kolem sebe samozřejmě generální ředitelství, spoustu poradců, těch úředníků, o kterých pořád slyšíte podobně. A ti vytvoří ten zákon. Tak, teď máme zákon, který se vytvořil, a teď se propadne směrem do Evropského parlamentu. Tam nám to začíná být komplikované. Ano, ještě zůstanu chvilinku u té komise, anebo to pak řeknu celý. Já to pak řeknu celý. Tak, propadne to do Evropského parlamentu, tam sedím třeba já, sedí tam dalších aktuálně 705 europoslanců. Sedí tam samozřejmě taky se svými poradci, frakcemi a všemi. A ti zastupují občany a vlastně, když přijde ten zákon, tak my navrhujeme pozměňovací návrhy, upravujeme to a podobně. Ono už se to do té komise potom nevrátí, takže ačkoliv nemáme legislativní pravomoc, stále v tom Evropském parlamentu se ty zákony můžou výrazně změnit a výrazně aktualizovat. Takže to není, že bychom byli úplně bezmocní. Zároveň se parlament, řekněme, kontaktuje s parlamenty dalších zemí, které nejsou členské a tam má důležité, řekněme, diplomatické postavení. Možná jste hodně slyšeli o tom, že se věnujete Gruzii a říkáte si, proč zrovna Gruzii? No, protože každý europoslanec je v nějaké delegaci. Já jsem se zaměřila na tu delegaci východního partnerství v níž je Gruzie z různých důvodů, mimo jiné, protože to propavuje s mými tématy, ale k tím vás teď nebudu zatěžovat. A každý ten europoslanec je pak v této delegaci zodpovědný za vztahy s tou zemí. Není to tedy o tom, že chtěla ignorovat všechny ostatní, ale já nemůžu být fyzicky ani logicky ve všech delegacích. V těch ostatních delegacích jsou jiní europoslanci a ty se věnují tomu. A samozřejmě podle toho, co se zrovna v té zemi děje, tak třeba i nějak adekvátně komentují a vydávají na to třeba rezoluce. Ale k tomu se ještě dostanu, protože to je úplně jiná úroveň zase. Tak, když my to nějak pozměníme všechno a tak, tak zároveň v průběhu toho vyjednává, proč tady ukazuji místo toho, abych tady použila myš, nevím, nevidíte takhle ten monitor, ten zákon, ten návrh, na kterém už tady nějak si my dohadujeme, Rada Evropské unie. To už jsou fyzicky ti ministři, takže pokud tam přijde něco z těch členských vlád, takže se tam víceméně, nebo samozřejmě lidi, kteří by se tomu měli věnovat. Takže když komise navrhne něco v oblasti zemědělství, tak se v parlamentu tím bude zabývat výbor pro zemědělství a v Radě Evropské unie ministři zemědělství v těch členských zemí. Respektive takhle by to mělo být logicky. Občas se do toho zahrne rybolov, občas se do toho zahrnou nějaký sledovací technologie. A potom tam samozřejmě musí působit i jiní lidé, ale velice zjednodušeně takhle ten proces probíhá.
pokud my, Evropský parlament a rada vlastně se neshodneme, pokud se shodneme, jak to prostě projde a je to, a máme zákon, a pak hned dostanu k tomu, co se s ním děje dál, pokud se neshodneme, probíhají takzvané trialogy. Možná už jste o nich slyšeli, je to taková ta kontroverzní nástroj, protože není zahrnut v žádných smlouvách, žádných nařízeních, není nikde, prostě trialog je takový úzus. Jsme se domluvili, že se budeme domlouvat. Což ale znamená, že tam nejsou úplně žádná pravidla, spíš jenom ta nepsaná, a hodně lidí tak irituje, protože samozřejmě často pak ta vyjednávání probíhají za zavřený dveřmi logicky, protože ne všechno se dá projednávat veřejně, ale zároveň pak nemáte tu zpětnou kontrolu, co kdo komu slíbil za to, že v tomhle rezortu se něco udělá, v tamtom se jako něco udělá jinak. Známe to, ano, je to součást politiky, ale v demokracii by samozřejmě občané měli mít zpětnou kontrolu i tohodle politikaření. To už zase dávám názory, pardon. Takhle to bylo nadizajnované, tady ten trojuhelník. Každopádně v tom trialogu se zástupci komise, parlamentu a rady Evropské unie snaží dohodnout na nějaké finální podobě. Je to už pak o právě té diplomacii, o tom, co, kdo, za kolik, ale samozřejmě i o tom, nakolik rozumíte tomu tématu a dokážete je zničit argumenty, když to tak řeknu. Ano, i to v politice funguje, naštěstí ještě. Pak tady mám ještě zmíněnou Evropskou radu, než dojdu k těm zákonům, tak ještě tady zmíním, protože ta sice není v tady tom legislativním rámci, ale zjednodušeně řečeno, jsou to předsedové a hlavy státu, premiéři, podle toho, kdo je nejvyšší v té členské zemi, ty se, myslím, dvakrát ročně schází a nějak tak, teď nevím, pardon, ale ti jsou ti, kteří vlastně určují to, řekněme, směřování celé Evropské unie a ne ten každodenní chod, ale to, jak moc bychom se měli integrovat, kam to jde a podobně. Samozřejmě o tom ve výsledku rozhodnou i všechny tyhle orgány, ale ti hlavy členských zemí, tak jsou ti arbitři toho chodu, jakým směrem jdeme. Tak, k těm zákonům se dostanu za chvíli, teď nebudu komplikovat. Tak, teď tady mám totiž hezký obrázky. A teď chci, abyste mi do chatu řekli, jestli jste schopný každý ten obrázek pojmenovat. Samozřejmě asi tušíte, že jsou to nějaké významné osobnosti těch konkrétních orgánů, případně významné něco, já tady nebudu moc napovídat, ale zkuste pojmenovat, kdo je vlastně tady ta paní, která je u komise, tady ten pán u parlamentu, tady ten pán u Evropské rady a tady to logo, komu asi tak patří v Radě Evropské unie. Takže ten vpravo vypadá jak robejšek. To uznávám, to je pravda. Není, zkuste to. Ani Hampl to není. Překvapivě Evropský parlament není veden ani robejškem, ani Hamplem. Vlastně se trošku divím, ano. Zkuste to ještě vám dám chvilku. No tak, určitě jste o téhle paní slyšeli. Výborně, máme tady první správnou odpověď a já to pak překliknu, uvidíte všechny, ale já vám ještě chvíli dám čas. Přesně tak, tohle je Ursula von der Leyen, nebo von der Leyenová, pokud chcete přechylovat, ale jenom takový gramatický fun fact, vzhledem k tomu, že má německé šlechtické jméno, tak se na ní vztahují jiná gramatická pravidla a neměla by se oficiálně přechylovat. Takže Ursula von der Leyen, prosím, ne Leyenová, ale to není žádný genderboy, to je prostě čistá gramatika. Každopádně to je předsedkyní Evropské komise. A vidím tady další správnou odpověď. Ano, tady to je David Maria Sassoli, předseda Evropského parlamentu, Ital. Tohoto tedy pána nikdo asi neví, to mě mrzí. A toto hned se k tomu dostanu, takže klik. Ano, Ursula von der Leyen, z Německa tedy, předsedkyně Evropské komise, David Maria Sassoli. Charles Michel je předseda Evropské rady, současný, je to Belgičan. A toto je logo předsednictví Chorvatska. Možná si někdo pamatujete, že v roce 2009,
Kriste pane, jo, asi 29. Česká republika taky předsedala něčemu. Ano, to byla tato Rada Evropské unie. A vždycky je tam na 6 měsíců nějaká členská země, která tomu předsedá. A zároveň předsedají v takzvaných, no jak se teď jmenuje, prostě předsedají v trojcích. Takže teď myslím bylo Finsko, Chorvatsko a ještě jedna země, no to jsem se připravila výborně. To nevadí, to nevadí. Momentálně předsedá vlastně od ledna, myslím, od 1. ledna Evropské, Radě Evropské unie Chorvatsko. Je to poměrně prestižní záležitost a zároveň ta země na to může ukázat, jak je silná, jaká témata dokáže tlačit a podobně. Nám v roce 2009 u toho bohužel spadla vláda, protože Paroubek a Topolánek nedokázali udržet ega v kalotách. Každopádně další šance nás bude čekat už zanedlouho. Ve skutečnosti... Teď působím úplně nepřipraveně. Protože jsem si to bude už 2021, si myslím. Jo, takže už za rok bychom měli předsedat, že jo? Vteřinku, já si to najdu. Česká republika, nám je to můžete někdo najít předsednictví Radě EU. Používám DuckDuckGo mimochodem. 29, to mě nezajímá. Já to, že to bude 2021. No nevadí, tím se tady teď nebudeme zdržovat, jestli to někdo víte, tak to napište do komentářů. A uvidíme, jak se ukážeme tehdy. Zatím bohužel ty přípravy vlády nevypadají moc kvalitně, nechtějí do toho dát moc peněz, odvolávají nějaké diplomaty, kteří si stěžují na to, že jim nechtějí dát moc peněz, no a je to trochu marnost. Každopádně tohle jsou vlastně nejdůležitější lidi v Evropské unii, byla bych to ochotná až tak nazvat, takže si je ideálně zapamatujte. I chudáka Charlesa Michela, na kterého nikdy nikdo nepamatuje. Tak. Ano, nějaké honorary mentions, aneb volný překlad nutné zmínky. Máme nejenom ten Evropský parlament, Evropskou komisi a Radu EU, tedy legislativní trojúhelník, a tu Evropskou radu, tedy tu zastřešující, že organizaci, já jsem jí se dospot, ale zastřešující, ale ještě mezi hlavní orgány patří Soudní dvůr EU, o něm jste možná slyšeli v souvislosti s Babišem, Evropská centrální banka a Evropský účetní dvůr. Zároveň jsou tam takový rádcové a poradní agentury a podobně, nebudu vyjmenovávat úplně všechny. A předsednictví nás čeká v druhé polovině roku 2022. Takže pro všechny, co budou sledovat stream zpětně, protože nevidí chat, tak bude to 22. Nevím, proč jsem si myslel, že 21. 21 budou poslanecké volby, že? No, uvidíme. Tak, a ty rádcové, jak si můžete přečíst, tak možná jste slyšeli o těch hlavních výborech, což je výbor regionů. O tom jste mohli třeba slyšet, pokud sledujete pražskou politiku, protože pokud vím, tak primátor Zdeněk Hřib tam často jezdí. A pak je ještě hospodářský sociální výbor, třeba investiční banka, ombudsman, inspektor ochrany údajů a několik agentur, třeba Europol, Eurojust, takové asi nejznámější. To jsou jenom takové ty nutné zmínky, abyste věděli, na jakých vlastně institucích se Evropská unie rozkládá nic, skládá. Myslím, já jsem to slovo jinak, aby znělo špatně. Nicméně, tak. Teď se dostávám k té, teď jsem vlastně překlenula takovou půl hodinu čisté teorie a teď se překleneme do další bajvočko, půl hodinky, uvidíme další teorie. Akorát teorie z mojí praxe. Pokusím se vám tady právě na té praxi, jak se pracuje v parlamentu, říct i právě, jak fungují ty výbory, jak funguje ta legislativa, jak se pracuje i třeba mimo zdi parlamentu, protože to je docela důležitá věc. Samozřejmě, pokud máte cokoliv k té předchozí teorii, nebo jste něco nepochopili, nebo byste ještě vás něco zajímalo, tak se určitě ptejte. Tak, jak se pracuje v parlamentu? Momentálně dost špatně, protože je zavřený. Abyste jenom věděli, jak to teď vypadá v té karanténě. I proto jsem v České republice a v Mostě, protože jsem si říkala, jestli mám být někde zavřená, tak ne úplně sama v Belgii, ale spíš tady, kde mám rodinu a přátelé. I když ta rodina dělá třeba trochu hluk. Ne, si dělám legraci. A zatím byli potichu.
jak se pracuje. Když jste zvolení a přijdete do toho Evropského parlamentu, tak úplně první, co tady nemám napsáno, ale je to extrémně důležitá věc, musíte udělat, že si zvolíte nějakou frakci, anebo si nezvolíte nějakou frakci. Proč byste měli chtít být v nějaké frakci? Je to proto, že na základě síly pak té frakce, kolik lidí dokázala přitáhnout, tedy jaká, řekněme, jaký světonázor, ideologie a celkově vidění světa převládá v tom parlamentu, tak má i nějakou vyšší sílu. Má navíc nějaké peníze, může si říkat o témata dřív, má víc třeba takzvaných bodíků, když se pak rozhoduje o to, kdo si vezme jakou legislativu, že může ty body přihazovat a třeba přehodit nějakou silnější frakci a podobně. Je to prostě hodně významný prvek podpory, pokud chcete v tom parlamentu mít nějakou sílu, nějaký hlas a vážně být slyšet. Je to taková prostě rodina, postaví se za vás. Ale to neznamená, že s ní musíte stoprocentně ve všem souhlasit. Frakce není politická strana, je to právě konglomerát politických stran. To znamená, že jasně budou mít různé názory na různé věci občas, ať už vyplývající z jejich ideologie, anebo z toho, že jsou prostě v jiné zemi. Děje se nám to často, že tím, že jsme z té střední Evropy, a střední Evropu nemám ráda jako pojem, ale prostě té východnější Evropy, tak zvlášť jako v té frakci Greens EFA, ve které třeba jsme my Piráti, tak jsou tam spíše ty země západní, jižní a severní a ty mají prostě úplně jinou historickou další zkušenost, takže mají třeba různé názory na věci. Ale je důležité se do nějaké frakce dostat. My jsme nějakým vyjednáváním, já to nebudu dělat konkrétně, prostě vyjednáváte, dostanete se do frakce, vyjednáváte s tím, já bych chtěl sedět v těchto výborech a za to vám přenechám třeba tady tu kvotu svých lidí ve frakci a podobně. Je to taky komplikovaný, musíte tam pak hodně vědět, co kdo chce, co chcete vy a diplomaticky to balancovat, ale ve chvíli, kdy se dostanete do té frakce, tak máte předjednáno právě, v jakých výborech budete sedět. Výbor, extrémně důležitá platforma, je to, kam se vlastně pak posílá z té Evropské komise ta legislativa. Pokud vás tedy zajímá legislativa zemědělská, dává pro vás smysl sedět ve výboru Agri, tedy pro zemědělství, možná i Envi, tedy životní prostředí. Pokud jste z nějaké přímořské země, možná by tam dávalo smysl i výbor pro rybolov, nebo jak se to přesně jmenuje, a tak. Samozřejmě, pokud nemáte takovou vyjednávací pozici, nebo vám to moc nešlo a dostanete se do výboru, ve kterém vůbec vás, ani třeba vaše voliče, nezajímají ta témata, tak je to takové pak nepříjemné, protože vlastně nemůžete vy konkrétně doručit za sebe to, co jste ať už slíbili ve volbách, nebo sobě, nebo prostě to, co jste chtěli udělat. Tedy výbory jsou extrémně důležité pro vaši práci. Já zároveň tady budu hodně mluvit o samozřejmě svojí zkušenosti. Já jsem ve výborech mezinárodní obchod, zahraniční věci, bezpečnost a obrana a teď nově i ústavní věci. Není to normální mít 4 výbory, normálně mít 1 až 2, ale k tomu se taky dostaneme. Takže to budu aplikovat na tu zkušenost z nich. Každopádně samozřejmě každý výbor pracuje malinko jiným způsobem podle toho, jestli má víc takové té tvrdé legislativy, kdy prostě tam máte miliardu papíru, nebo kdy je to víc o té diplomacii. Já mám třeba obojí, jak ten typickým příkladem takové té tvrdé legislativní práce je třeba výbor IMCO, vnitřní trh, tam je třeba Marcel Koleja, můj kolega, a ten tam má extrémně, že právě té legislativy upravující to, jak se bude tady to zboží pohybovat na vnitřním trhu, jak se s ním bude zacházet, jakou má mít kvalitu a blablabla. Pak třeba existuje ten mezinárodní obchod, tam se zase extrémně řeší mezinárodní smlouvy a dohody, takže tam není tolik legislativy, jako spíš těch smluv. A potom mám třeba ten zahraniční výbor a tam se taky neřeší tolik legislativy, ale ani smluv, ale spíš právě ten diplomatický nátlak, rezoluce, vyjádření, pokud se něco děje v Sýrii, pokud se něco děje v Turecku, ten zahraniční výbor je ten, který se k tomu právě nějak vyjadřuje. Zároveň samozřejmě členské státy si zahraniční politiku a bezpečnost a obranu stále drží dost blízko srdíčku, nepouští moc do Evropské unie, takže mají bohužel i ty výbory nějaké omezené pravomoci, ale k tomu se dostanu i v té činnosti mimo zdi parlamentu. Tak,
Teď důležitá odrážka, proč tady mám předsednictvo a koordinátoři. Protože to je takové to, když víte, jak to funguje, tak nenaletíte třeba nějakým populistům. Je to jenom vysvětlení ohledně toho, co znamenají různé funkce. Při tom vyjednávání nejenom vyjednáváte o tom, jestli budete v tom výboru, ale i jakou pozici tam budete mít. Ale to už nevyjednáváte vlastně s tou frakcí, ale pak v rámci toho výboru s těmi dalšími frakčními europoslanci. Takže ano, na začátku to vypadá hodně tak, že se, pardon, že se musíte prát o témata a o nějakou vaši pozici s vašimi nejbližšími kolegy v té frakci. Takže jo, někdy to vypadá hodně jako rodina a ty kolegové jsou vaši sourozenci. S tom hloupým přirovnáním. Výborně, káva na suché hrdlo, perfektní. A těmi pozicemi může být předsednictvo těch výborů anebo koordinátoři. Hodně europoslanců se pak vždycky chlubí, jak sedí v tom předsednictvu, jak jsou extrémně důležitý, ale já vám tady teď prozradím takové malé tajemství. Být předsedou, no místo předsedou výboru ve výsledku nic neznamená. Ano, máte rychlejší přístup k nějakým dokumentům, ano, můžete se častěji vyfotit s nějakými důležitými lidmi, protože jste typicky ti, co je první vítají a prvním podávají ruku. A ano, musíte sedět na všech těch výborech a plýtvat tedy hodiny a hodiny času. K tomu se taky dostanu ještě s tím plýtváním. Na tématech, které vás nemusí zajímat, ale nemáte žádnou reálnou pravomoc, která by vám strašlivě zjednodušila práci. Od toho je důležité být spíš koordinátor. Koordinátor je ta pozice, kterou chcete být, pokud chcete mít moc, pokud chcete dělat věci a rozhodovat o nich. Koordinátor je totiž ten, který když do toho výboru přijde ta legislativa, tak on se sejde s těmi dalšími koordinátory z různých frakcí a tito lidé rozhodují, kdo bude pracovat na jakém tématu. A samozřejmě s těmito lidmi chcete být za dobře, nebo chcete být těmi lidmi, že jo? Jasně, v různých frakcích tam jsou různý vztahy, někde to jede tvrdě něco za něco, někde to je, a jo, tak ty už si dlouho nic neměl, tak tobě to dáme, ale každopádně koordinátoři jsou v extrémně důležitý pozici. Tak, už nebudu nudit tady tím. Už jsem tady několikrát zmínila to, že tam vlastně přijde ta legislativa. Tak, teď já to zkusím nějak zjednodušit na příkladu sebe. Něčeho, co už se třeba teď i stalo. Já jsem teda v tom vezmu mezinárodní obchod. Tak, mezinárodní obchod, výbor se zkratkou INTA. Já jsem si tady vybojovala místo v něm. Jako takzvaný plný člen. To není moc důležitý, ale to. Sedím tedy teď v tom výboru INTA za frakci Greens FA, Zelení lomeno Evropská svobodná aliance, to jsem tady nezmínila. Měla jsem zmiňovat ty frakce? Se k tomu dostanu možná později. Vyjednala jsem si spolu s těmi ostatními kolegy, že já chci pracovat na asociačních dohodách s Gruzií. Chtěli to další lidi, nějak jsme se dohodli, nějak jsme se poprali, já jsem dostala Gruzii. Tak. A teď přijde vlastně ze sekretariátu parlamentu, to je každý rok, že ano, asociační dohoda se musí vyhodnotit, jak ta Gruzie jí to jde, jak hezky stoupá, jak to funguje. Tady kontrolu komentáře, doufám, že se tam nic nepíše. Pardon. To tedy přijde z toho sekretariátu do všech těch jednotlivých frakcí. A řekne se, někdo teď musí věnovat té Gruzii. A každá ta frakce řekne, ano, tady máme svoji markétu, každý má někoho jiného, a ti se tady budou za ten INTA výbor věnovat té Gruzii. A následně tito lidé, tyto markéty v těch frakcích, tak vyjednají, kdo bude takzvaný zpravodaj a kdo bude stínový zpravodaj. Každý výbor o tom rozhoduje jinak. Typicky, co aspoň já jsem zatím viděla nejčastěji, je, že se tam určuje takzvaný dehont a bodový systém. To znamená, že každá ta frakce je nějak silná. Greens FA je třeba teď čtvrtá nejsilnější, první je že jo, EPP, ta Evropská lidová strana, pak je SND, sociální demokrati, pak je pak je Renew, pak jsou tedy ty Greens FA,
A pak je, myslím, ID, to je, tam je třeba Česká SPD, ECR, konzervativci, tam je třeba ODS a GUE, komunisti. Doufám, že jsem na nikoho nezapomněla. Jestli jsem někoho zapomněla, tak to řeknu. Proč zrovna Gruzie, k tomu se dostanu třeba později, protože teď to úplně nezapadá do tady té teorie, ale klidně řeknu pak, protože to je docela důležitý. Tak, no, pro mě. tak a pokud čistě principiálně, že jo, kdyby takhle ta přišla ta legislativa, tak nejvíc na té hierarchii je teda ta EPP. Ale samozřejmě tam může chtít něco jiného než Gruzi. Tam může chtít třeba Azerbajdžán. A tak řekne, v pohodě, mějte Gruzi, my se o to nebudeme prát. A teď jsou tam jiné třeba frakce, které se o to prát chtějí. A od toho pak existuje ten bodový systém. Zase, podle toho, jak jste silní, tolik máte bodů. Pokud je to téma pro vás extrémně důležité, tak můžete vlastně přihodit body, abyste, velice zjednodušeně, proboha, abyste přeskákali ty ostatní frakce. Takže, nevím, tady jsme čtvrtý, tak velice zjednodušeně bychom měli třeba 4 body. A tím pádem bychom mohli přihodit 4 body a pokud nikdo nepřihodí další, tak jsme jako nad i tou EPP, že kočičko. No, taky to samozřejmě nefunguje s těma 4 bodama, jo, a já jsem teď jako řekla jenom rychle a zjednodušeně. Nám se tedy podařilo různým vyjednáváním a nejenom těmi body, že zpravodajem pro tu Gruzi v rámci toho výboru INTA jsem se stala já. Nebyl to nějak jako komplet záměr, bylo to spíš nějak jako různorodé vyjednávání. Ono to tam pak dostává fakt velké komplexity, to není takhle přímočarý, jak to vysvětlu. Je to pak taký moloch diplomacie, když to tak řeknu, ne byrokracie, diplomacie. Ale tu chvíli já se stávám zpravodajem a ti ostatní markety, ti ostatní, co se zajímali o Gruzii v těch dalších frakcích, tak jsou moji stínoví zpravodajové. Ve výsledku to pak vypadá tak, že já napíšu nějaký vlastně návrh, pošlu prvně těm stínovým zpravodajům, ty tam navrhnou nějaké pozměňovací návrhy, následně vyjednáváme, dojednáváme, a následně my se na něčem dohodneme. A pak to jde na celý ten výbor, kde už sedí všichni ti ostatní, kteří se třeba o Gruzii vůbec nezajímají, nebo je zajímala míň a prostě nechtěli být těmi zpravodaji a stínovými zpravodaji, ale pořád o tom hlasují. Typicky samozřejmě budete hlasovat se svým stínovým zpravodajem nebo zpravodajem v té frakci, že jo? Ale pokud je to nějaké téma kontroverznější, tak často ty frakce nehlasují spolu, hlasují podle svých delegací nebo podle toho, jak sami chtějí. Takže to, že něco dojednáte na úrovni zpravodajů a stínových zpravodajů, neznamená, že vám to pak ještě ten výbor a ta frakce a pak celý parlament odhlasuje. Tak, toliko k výborům, nebo moc stručné, ale teď delegace. Delegace je druhý způsob důležité činnosti, co můžete dělat v parlamentu a jak můžete ovlivňovat nějaké dění. Jestli výbory jsou vlastně jako tematicky, zemědělství, zahraniční politika, doprava, tak delegace jsou právě soustředěné na ty země mimo Evropskou unii. Každý opět europoslanec v nějakých delegacích sedí, opět je to kolem 1 až 2 delegací, já mám opět 3, já nevím proč, proč si to dělám. A oni jsou propojené, takže to není o tom, že bych dělala od všeho něco pořádně nic. Ty delegace si vybíráte buď podle toho, no, je to opět jako s těmi výbory. Každý může mít různé důvody, proto si to vybírat. Ale někdo, protože tam má třeba kořeny, znala jsem třeba jednoho europoslance z Velké Británie, který ale měl otce v Indii, takže seděl logicky v delegaci pro Indii a řešil tam nějak s nimi ty vztahy, protože tam měl i ten kontakt jako otce. Možná to byl lehce střed zájmu, ale já mu do toho kecat nebudu. Já teď jenom teda zmíním, protože na to i byla otázka, je na to teď čas, proč jsem si vybrala Gruzii, respektive nejenom Gruzii, já jsem se zaměřila na celý ten region východního partnerství, což je 6 zemí, které jsou v takém bližším kontaktu s tou Evropskou unií, i když ještě nezažádali o členství. Je to Ukrajina, má dokonce přímou hranici, že jo, s Polskem a tak, takže velice blízko, Bělorusko, Moldávie, Gruzie, Azerbajdžán a Arménie. A já jsem v delegaci vlastně pro všech těchto 6 zemí. Jedna se jmenuje Euronest, druhá se jmenuje Arménie, Azerbajdžán, Gruzie, myslím. Protože se to tam, tyhle parlamentní delegace fungují
různě, takže to takhle oddělili. A soustředím se na tenhle region z různých důvodů a ten nejhlavnější jeden prostý je, že moje jedno z hlavních témat i v tom zahraničním výboru jsou dezinformace. A když se rozhodovalo, v jakých teda těch delegacích, v jakých delegacích regionu máme být, tak samozřejmě, když se bavíme o dezinformacích, jsou taková zajímavé země, třeba Rusko nebo Čína, že jo? Ale to jsou samozřejmě velice oblíbené země. Každý chce být v tady těch delegacích, každý tam chce s nimi něco řešit. A já už jsem dlouho měla svoje oči na východním partnerství a Gruzii. O Gruzii jsem dokonce dělala svoji bakalářku. Otázka nebo poznámka, tak to asi nemáš moc ráda Rusko. Naopak, byla jsem tam, Rusko je krásná země, nesouhlasím úplně s tím režimem. Tak je pro mě vždycky důležitý oddělovat ten režim a tu zemi. Každopádně ten region východního partnerství je právě polohován mezi tou Evropskou unií, přímo hranice s ní a tím Ruskem. A co si budeme nalhávat, nejenom to, si tam často něco testuje, kam až může zajít. Ty dezinformační kampaně tam jedou násobně víc než u nás. A tak nejenom, že my můžeme participací tam pomoct jim, ale zároveň my se můžeme učit od nich, jak právě s těmi dezinformacemi bojovat, protože oni s nimi mají násobně víc zkušeností. Ukrajina čelila dezinformacím ještě, když Česká republika tahala kačera. Když to tak řeknu, legrace. A takže proto já se věnuju zrovna tady těm zemím, které se to podle mě hezky propojuje a navíc jsou podle mě úžasné, zajímavé a je v nich ta, řekněme, budoucnost. Neříkám, že za mého působení v parlamentu nebo za můj život někdy vstoupí do Evropské unie, ale minimálně to přibližování toho regionu posiluje všechny, jak ten region, ta Evropskou unii. Takže jim vás teď dělám. Vysmrkám. Tak. Ještě jsem konkrétně v delegaci pro vztahy s NATO a to z těch důvodů, vlastně, že jsem v těm bezpečnostním výboru a tam se zaměřuju na další věci. Ale já jsem nechtěla tolik mluvit o sobě a teď chci mluvit o Evropském parlamentu a Unii, akorát ze svého úhlu pohledu. Takže občas se to s sebe prolínat, ale pokusím se tady moc nemluvit o sobě. V tom třeba se můžeme pak bavit v tom okénku otázek, které zanedlouho přijde. Tak, výbory, delegace, témata země. Co to znamená, že poslední bod, co můžete dělat, krom spousty dalších věcí, je činnost mimo zdi parlamentu. Takhle si ji pracovně nazývám já. Samozřejmě dělám spoustu věcí mimo zdi parlamentu, která se týkají výboru a delegací, ale spíš taká mentální. Protože teď se malinko dostanu k tomu, jak jsem naťukla něco ohledně zbytečnosti sezení na výborech. Není to zbytečné, ale v tom parlamentu samozřejmě tím, že nemáme tu legislativní pravomoc, tak se snaží každý svými cestičkami a svými způsoby dostat k tomu, že něco prosadí. Samozřejmě, vám přijde ta legislativa, pardon, tak na ní můžete pracovat, vyšívat a pak říkat, že jste to prosadili vy, což samozřejmě máte na tom velký podíl, není to nikdy jenom o vás. Děkuji za strpení. Ale zároveň je tam taková tendence občas dělat práci pro práci. Teď nechci to tady rozvádět na nějaké úředníky nebo podobně, ale je prostě pravda, že množství těch lidí, ať už poradců frakcí, nebo i těch lidí, co jsou tam prostě jenom hrozně dlouho, třeba přes 20 let, tak už si najeli na nějaký svůj systém, najeli si na nějaký svůj způsob fungování a pak třeba vyžadují ten způsob fungování i po vás, i když vy chcete cílit úplně na něco jiného. Zároveň, a to budu teď úplně upřímná, tam samozřejmě dochází u některých lidí, vůbec ne všech, jsou tam úžasní lidé, ale u některých lidí k takovému tomu trochu dojmu přehnané důležitosti. Já třeba vždycky říkám, že my jsme všichni puclíky obrazu. Bez jednoho puclíku ten obraz bude vypadat pitomně, ale zároveň ten jeden puclík ten obraz opravdu netvoří. No a je tam spousta lidí, co si myslí, že jsou celý ten obraz. A s takovými je pak právě těžké nějak se domlouvat, protože přikládají příliš velký význam věcem, které význam vůbec nemají. Takže se pak třeba musíte hádat o tom, jestli chodit na výbor nebo ne. Hned to vysvětlím. Když teď, takhle, tak. Teď se okliku malinko vracím k těm výborům.
jsou extrémně důležité pro naši práci, právě protože v rámci nich se koordinuje to rozdávání legislativy a to domlouvání s dalšími frakcemi na té finální podobě. Ale pak existují takzvané třeba setkání výboru, kdy typicky přijde někdo třeba z komise, řekne vám tam ano, na tady té legislativě my teď udělali něco toto a europoslanci se toho člověka na něco ptají. Je to taková trochu něco jako interpelace v České sněmovně. Ptáte se, no co jste udělali v této legislativě za progres a co je tady o tom? Všechno se to nahrává a pak to můžete dát na svoje sociální sítě nebo sdílet, co děláte. No a to je právě to. Tyhle schůzky výboru mají zásadní význam v tom, že informují občany, co se tam děje. Ten člověk z komise přijde a na záznam, na kameru řekne, co dělá a europoslanci se ho na něco třeba i nepříjemného ptají. A pak to všichni sdílí. Takže vy, občané, kteří jste nemohli s námi sedět v té místnosti a nemohli jste s námi všechno dojednávat, tak pak víte, co se tam dělo. Zároveň ale nedává smysl sedět na úplně všech těch interpelacích, že jo? Pokud se vás to téma vůbec nedotýká. Protože ten záznam tam furt bude existovat a vy zároveň můžete třeba podat tu interpelaci písemně. Takže zároveň, a to je důležité, hodně lidí si právě pak myslí, když vidí v té televizi nebo na internetu tady ten výbor, že jo, že to je, jak se dělá ta politika, že tam my všichni sedíme a dojednáváme to tam v té místnosti. To není pravda, dojednalo se to už dávno předtím, nebo se to dojedná potom, když tam třeba sedím na nějaké témace, je pro mě důležité a zaslechnu něco důležitého, tak se sice můžu zeptat na tom místě, ale on mi typicky ten člověk neodpoví, protože ví, že to je na záznam, že jo. A třeba je to ještě v rámci vyjednávání, a je to ještě jako tak trochu tajný. Takže já si s ním pak dám schůzku bilaterální a domluvíme se na tom. A nebo už takhle jsem třeba seděla a prezentovala nějakou ten svůj postoj za Gruzii a pak všichni ti stínoví zpravodajové prezentovali jejich postoj. A my už ale zároveň svoje postoje dávno věděli, my už jsme to všechno vyříkali, my už jsme to nadraftovali, už to bylo hotové. Ale to, co jsme tam udělali, bylo, že jsme vlastně dál předali tu informaci, co jsme dělali na těch tajných jednáních dál voličům. Takže tyto meetingy jsou důležité pro tuhle komunikaci vlastně s vámi, s lidmi a tak, ale nejsou důležité pro tu práci, když to tak řeknu, ve smyslu dojednání něčeho. Takže pokud tam někdo pak říká, že tam musíte chodit úplně na všechno, tak já si říkám ne. To je pro mě už pak, já tomu říkám bypassing the bullshit, prostě, že obcházíte ty věci, které nejsou tak podstatné a věnujete se těm, které jsou doopravdy podstatné. Tak, a teď teda k té činnosti mimosti parlamentu, proč jsem takhle začala ze široka, když se naučíte, že tedy ne všechno v těch zdech parlamentu je naprosto nezbytně nutné absolvovat, tak se pak snažíte tedy hledat ty cesty, jak něco prosadit, jak něco udělat, když mám tu legislativní pravomoc a jsem ten jeden europoslanec ze 705. Každý může mít jinou metodiku, každý to nemusí nutně dělat. Já osobně jsem zvolila cestu několik, a to je třeba networking a právě být na místě, být v akci. Takže jste mě právě třeba loni v srpnu mohli vidět v Gruzii, kde jsem teda jako doopravdy jela na dovolenou, ale pak jsem se tam seznámila s nějakými lidmi, kteří mě zavezli na hranice a pak už jsem o tom reportovala. Ale tady to, tak vlastně být na místě, být vidět a být vážně mít ty informace z terénu a hlavně se bavit s těmi lidmi v terénu je extrémně důležité i pro tu další činnost ve zdech parlamentu. Protože když se takhle, uvedu to na tom příkladu Gruzie, pardon, jestli někoho tak Gruzie už nudí, ale je to podle mě teď nejlepší příklad, řekněme. Jela jsem tam a najednou jsem byla, že, v těch zprávách a novinách té Gruzie. A v tu chvíli o mě začali nějací ti lidé, ať už v Gruzii, nebo v Bruselu, nebo třeba v České republice vědět, aha, ona se tomu tématu věnuje, já se tomu tématu věnuju taky. Tak jsme si dali schůzku a zjistili jsme, že se třeba na něčem shodujeme, na něčem třeba neshodujeme, ale že tomu tématu všichni tak nějak rozumíme. A že si můžeme třeba vzájemně pomáhat, ať už předáváním informací nebo předáváním dalších kontaktů. A takhle se pak buduje ta síť. A potom, když já jsem třeba pak potřebovala psát tu
posouzení té asociační dohody s Gruzií. Já jsem takhle oslovila několik svých kontaktů, co si myslí o tom mém textu a mém návrhu, jestli tam něco nezapomínám, a oni mi tam dodali nějaké komentáře. A já jsem je samozřejmě zvážila, je to furt moje politické rozhodnutí, ale je to ten vlastně input navíc. Oni mi řekli něco, co mě by třeba nenapadlo, protože ještě se tomu tématu nevěnuju 20 let jako oni. Ale mohla jsem to takhle posoudit. A tady ten network můžete pak využívat v jakýmkoliv tématu. Já už takhle budu třeba síť na dezinformace, protože jsem se rozhodla, že ačkoliv nemám legislativní pravomoc, tak chci napsat vlastní zákon, který bude de facto takové jak cvičení na to, jak vlastně se ta evropská legislativa tvoří, tak zároveň se ho samozřejmě pak pokusím tlačit i na komisi. Ono těm dezinformacím se nejspíš bude věnovat hodně Věra Jourová, takže jestli tohle někdy vidí nebo slyší, tak ano, zanedlouho za vámi přijdu s návrhem dezinformačního zákona. Ne, takhle jednoduše to nebude probíhat, ale je tam prostě spousta věcí, co můžete dělat i mimo ty zdi, a mají pak přímý dopad na to, co děláte. Protože zároveň čím více budete setkávat s odborníky, tím víc vás třeba i oni budou briefovat a dávat vám informace a můžete si načítat věci, což je další věc, co dělám, třeba načítám knihy, načítám články a podobně. A protože potom, ať už pocházíte z jakékoliv frakce, z jakékoliv strany, ať už jste mladá holka s barevnýma vlasama nebo cokoliv, pokud všechno tohle předtím děláte, tak jste nejinformovanější člověk v místnosti ve chvíli vyjednávání a těmi argumenty, jak jsem na začátku říkala, je prostě utlučete. Nebo no, můžete v to doufat, pokud tam budou nějaký idioti. Ale je to extrémně důležité pro tu práci pak uvnitř parlamentu. Tak, teď trošku... Kdokoliv já tohle vlastně mám dělat, protože tohle ještě na docela dlouho. Já vám chci dát i nějaký prostor na otázky, každopádně pořád dejte se klidně v rámci toho chatu. Ale teď ještě trošinku legislativy a byrokracie, respektive byrokrazie. Jak jsem si to já pracovně nazvala, protože tady budu stakeholder těhle pojmů. Tak, pardon, už mluvím tak dlouho, že už mi hrabe. Já jsem tady několikrát zmínila, co se dá dělat, řekněme z té úrovně té legislativy. Zmínila jsem ty zákony, zmínila jsem i rezoluce, zmínila jsem interpelace, ale je toho mnohem, mnohem víc. A já bych to jenom chtěla tak rychle projít, ať máte nějakou představu, co tam třeba i můžeme dělat. Já jsem třeba ještě nejedla, takže já budu mít za půl hodiny hlad. No, jo, jasně, tady legislativa a byrokracie. To hrozně rozptyluje ten chat. Chci vám to říct nejenom proto, že to je důležitý ohledně toho fungování celého Evropského parlamentu, ale i proto, že vy patříte, že taky mezi angažovanější občany nejspíš, vzhledem k tomu, že to tady teď posloucháte už hodinu. A je pro vás podle mě důležitý vědět, co vlastně my jako europoslanci můžeme udělat, třeba i pro vás. Protože mě třeba někdo občas napíše, tohle je hrozné, co se děje, nevím, v těch amazonských pralesech, nebo tady se vraždí nějací lidé, nebo tady se někde potlačují lidská práva. Můžete s tím něco udělat? A záleží samozřejmě, co to je za téma a kdo, jaký výbor ho zrovna řeší a podobně, ale podle mě je důležité pro vás třeba i vědět, co my můžeme udělat a jak nám s tím třeba i můžete pomoct. Protože těch možností je ve skutečnosti docela hodně. Tak, nejdřív začnu teda tou trošku nudnější legislativou, která se ještě tolik netýká nějaké té pomoci, ale je potřeba jí zmínit. To jsou názory a různé hodnocení. Jmenuje se to opinion, názor, a to je třeba něco, co jsem teď dělala v rámci té asociační dohody. Já jsem se tady tomu termínu asociačním dohodám, tak může změnit ty asociační dohody. Klidně by mohl vypovědět nebo řekne, Gruzie, tohle se ti daří, ale tady máš nějaké nedostatky, takže tady to třeba změní. Takže to má de facto dopad jako legislativa, ale je to jaká menší, jmenuje se to názor. Potom je vypřijímata legislativa, ty zákony, o kterých jste slyšeli, tomu nejčastěji jsou to nařízení, směrnice a doporučení. Možná, když jste to studovali, tak tohle je takové to nejčastější otázka. A víte co? Vás zase trošku zapojím. Schválně mi zkuste napsat do četíčku, jestli víte rozdíl mezi nařízením, směrnicí a doporučení. Jenom velice, velice stručně. Nebo
jestli nejíte doporučení, tak aspoň nařízení a směrnice, protože to jsou takové ty nejčastější věci, co přichází k nám a musíme s nimi nějak naložit. Tak schválně, jestli někdo bude vědět. Mezitím, zatímco se tady snažíte si vybavit, jak to s tou nařízením, jak to s tím nařízením a směrnicí je, tak jsem lehce pozapomněla na jednu důležitou věc. A to je, jak jsem mluvila o tom trojúhelníku Ilumináti, o tom trojúhelníku těch vlastně orgánů Unie, Komise, Rada Evropské unie a Evropský parlament, tak když my se dohodneme na té legislativě, tak to pak ještě jde do té členské země a to musí nějak implementovat. To je hrozně důležitý poznatek, který se měl říct dřív, protože pak, když vám ty populosti říkají, ten zlý Brusel nám něco nařídil, tak nejenom, že v tom Bruselu sedí jejich zástupci, ať už teda přímo volení samozřejmě v parlamentu, tak ale ty ministři v té radě nebo ty komisaře zvolení vládami členských zemí, že jo? Ale navíc to ještě jde do té členské země a implementuje to vláda. Takže vláda měla spoustu možností, jak to ovlivnit. Tak a teď, jak to ovlivnit, tomu se dostáváme. Nařízení se musí implementovat, směrnice ne. To je dobrý název, proč bychom pak tu směrnici dělali. Ne, já se nesmím. Nařízení stejné pro všechny, směrnici si určují vlastní státy, které ho aplikují podle sebe, upraví si to v parlamentu hodně zjednodušeně. Ano, ano, tady Adam Kazík to už to říká víceméně přesně. Nařízení je zaprvé, ne, že by to mimochodem s Honzo Hrubeši směl špatně, úplně, jenom, ne, přesně, tak, teď se k tomu dostanu. Nařízení je zaprvé závazné pro všechny a to v té podobě, v jaké to přijal ten trojúhelník, v jaké to prostě přijal komise, parlament a rada. Takže a zároveň jsou tam nějaké přesně dané i termíny a deadliney, dokdy se to musí přesně takhle implementovat. Směrnice je nejčastěji používaná a to proto, že je trošku rozvolněnější. Pořád se musí implementovat, typicky tam jsou nějaké termíny a deadliney, ale určuje se jenom cíl, ke kterému se směřuje. Určuje se jenom vlastně, co máme implementovat. Ale jak to implementujeme do naší existující legislativy, je na každé té jedné členské země. Podle mě není moc dobrý pro ten společný projekt, že se ty směrnice používají tolik. Podle mě občas by se mělo používat nějaké to nařízení spíš, protože potom samozřejmě, zvlášť v rámci jednotného trhu, když to pak vypadá všude, každý pes jiná ves, tak to nemáme moc jednotný trh a společnou zahraniční bezpečnostní politiku a prostě nejsme moc jednotní. Ale to už je pak úplně jiná diskuze asi i o federaci a podobně. Ano, doporučení je přesně, jak píše Adam v chatu, je jenom doporučení. Není tedy právně závazné a nemusí to implementovat. Je to spíš, řekněme, je to naznačení směru, který typicky vydává mimochodem komise, to není už pak záležitost všech, a je to naznačení směru, kterým ta komise by chtěla, aby členský státy šly. Třeba by řekla, ale doporučuju vám, abyste přijímali ty migranty nebo tak něco. Nemá ještě jako, prostě nemá ještě nařízení ani směrnici ohledně přijímání nebo azylového systému, ale doporučuje, že by chtěla, aby se šlo tady tím směrem. Je pak samozřejmě jenom na státech, jestli tak udělají. Tak, to jsou ty zákony. Tam probíhá podobný postup, jako jsem říkala předtím, opět přijde to z té komise do těch výborů, tam se o to porveme, pak to někdo zpravodajuje, blablabla. A pak je tam samozřejmě ještě ta přidaná entita té Rady Evropské unie, kdy se musíte s nimi ještě bavit a dohodnout to. Takže nejenom, že se musíte porvat se svými kolegami ve frakci a se svými kolegy europoslanci, ale ještě s lidmi v Radě EU. A pokud se nedohodnete, tak ještě s lidmi v komisi. Jak říkám, diplomatický moloch. No. A potom tady máme rezoluce. Rezoluce jsou takový nástroj, který hodně lidí nemá rádo, hodně lidí až nadužívá. Podle mě mají svoje místo a jsou důležitý, ale musí se vědět, proč se dělají a co znamenají. Rezoluce vydává Evropský parlament a typicky tedy i ten můj výbor zahraniční věci, právě protože se typicky vyjadřuje k něčemu, co se děje za hranicemi Evropské unie, anebo klidně v jejich hranicích. Můžete vydat rezoluci třeba ohledně právního státu v Maďarsku a tak.
nebo rezoluci ohledně rozkrádání dotací v jiných nejmenovaných zemích, že jo? Která se mimochodem chystala a pak přišel koronavirus, kvůli kterému tady dneska sedíme, takhle se mnou. Tak. Rezoluce mají dva hlavní významy. Jeden je diplomatický nátlak a druhý je vyjádření nějakého názoru směrem ke komisi. Nějaké příklady, tak třeba ten diplomatický nátlak. Já jsem třeba teď připravovala a měla zpravodajovat, bohužel k tomu už nikdy nedošlo, rezoluci ohledně situace v Gruzii. A ta víceméně říkala v Gruzii velice stručně, lidi šli do ulic, protože vláda slíbila nějaké, no takhle, lidi šli do ulic, protože se jim nelíbilo, jak tam funguje. Vláda slíbila vlastně reformu volebního systému z většinového na proporční, aby byl víc fair. Lidi přestali chodit do ulic a vláda řekla, vlastně ne. No a tak lidi zase začali chodit do ulic a začalo to být násilnější a začalo se to tam vyhrocovat. Takže já jsem začala chystat rezoluci, kde říkám víceméně vládě, come on, slíbili jste to už jednou, tak dohodněte se na nějakých podmínkách a ustupte a něco udělejte. Tak, velice zjednodušeně. A teď si člověk řekne, no dobrý, tak tady nějaká Gregorová si udělá nějakou rezoluci, podpoří to teda nějakých třeba 400-500 europoslanců, super, a Gruzie řekne, roztomilý, no a neudělá nic. Ale ve skutečnosti takhle to nefunguje. Ty rezoluce totiž mají skutečně diplomatický význam a nátlak. Zvlášť u tady těch zemí, které od té Evropské unie něco chtějí nebo očekávají, tak ten nátlak je ještě významnější. Protože se bojí samozřejmě, že když si tu Evropskou unii naštvou moc, tak třeba právě přijdou nějaké výhody těch asociačních dohod a tak. Ani to nemusíte do té rezoluce napsat, ale všichni ví, že prostě takhle to funguje, ty vzájemné vztahy. Takže ty rezoluce jsou důležitý nástroj vyjádřit té zemi. Ty, takhle by se super neměla chovat, pokud chcete tam něco dosáhnout. Proč jsem si tak jistá, že to ten význam má, je, že my jsme tu rezoluci nakonec kvůli koronaviru, protože bylo zrušeno plenárko, nikdy nevydali, ale už jenom ta domněnka, že rezoluce ve středu bude, zajistila, že gruzínská opozice a vláda se v neděli urychleně dohodli na nějakých podmínkách a ty teď budou implementovat. Neříkám samozřejmě za to, že jenom ta rezoluce. Lidi v Gruzii to těžce vyjednávali a patří jim samozřejmě jako všechen kredit. Ale ta vláda to uspěchávala právě i kvůli tomu nátlaku. A protože věděli, že ta rezoluce bude, tak si radši honem pospíšili, ať ta rezoluce je co nejmírnější a oni nemají prostě průšvih doma. Takže jo, mají velký význam. Ano, samozřejmě pak, když vidíte prostě rezoluci vůči Turecku, tak působí zbezzubě, protože prostě proti Turecku nemáme takovej diplomatický nátlak, ale je taky důležitá. A teď se dostám k té druhém právě významu, a ten je lehce hmatatelnější, ne diplomatický, ale právě to vyjádření nějakého postoje a názoru směrem ke komisi a radě. Protože my sice jako parlament, my sice jako parlament nemáme tu legislativní pravomoc nebo možnost právě dát embargo na vývoz zbraní do toho Turecka a podobně, ale komise a rada a ty členské země ano. A my tedy jako parlament máme ten nástroj rezolucí, abychom jim vyjádřili, podívejte, my jsme zástupci všech občanů Evropské unie a ti nám píšou třeba tohle a my jako jejich reprezentanti, tak vám tady dáváme za ten parlament najevo, že měli byste třeba uvalit to embargo na vývoz zbraní do Turecka. A opět, řeknete si, no dobrý, tak parlament něco řekl a komise řekne, haha, ne. Opět, oni poslouchají, protože ví, že musíme navzájem spolupracovat. Takže komise si řekne, dobře, parlament si myslí tohle, členský státy si myslí tohle, teď to pojďme nějak balancovat. Ale potřebuji vědět, co si myslíme. O to ty rezoluce jsou důležitý. Tak, doufám, že vás nenudím, až tak pište. Další kafe, já si dám kafe a hned se dostaneme k těm dalším věcem. Já mám fakt hod. Další možností jsou, je ta práce v delegacích a tam se nejčastěji používají stanoviska nebo takzvané závěrečné zprávy. Opět je to něco, co znám z té praxe, protože už jsme to jednou použili a protože to mělo docela silný dopad. V
Fakt jsem omlouvám, že vás to z Gruzí nudím, jo? Ale ono se tam děje strašná spousta věcí, takže já se jako nenudila posledních pár měsíců. Bylo takzvané meziparlamentní setkání, tedy europoslanců a poslanců Gruzie. Opozičních, vládních, všichni přijeli a nějak spolu něco dojednávají. A extrémně důležitým závěrem tady toho dojednávání a tady té schůzky je takzvaná závěrečná zpráva. Pokud není žádný problém, tak je to jenom takový kus papíru, kde všichni si pochválí, jak to hezky funguje, jak to jde, jak se máme rádi, jak ty vztahy kvetou a jak budou skvétat ještě další roky. No, pokud to úplně moc nefunguje, ty vztahy, nebo nějaká ta země, tak ta závěrečná zpráva je takovým důležitým arbitrem vlastně těch vztahů a říká, no tohle moc nefunguje, tohle jako taky, ale musí to vlastně odhlasovat všichni. Takže samozřejmě třeba typicky ty vládní politici se snaží, ať ta závěrečná zpráva neříká žádnou kritiku vůči nim, ale zároveň to chtějí odhlasovat a ty europoslanci se snaží tam nějakou kritiku třeba dát, ale zároveň to taky odhlasovat. No. A nám se povedlo k překvapení mnohých vládních politiků té Gruzie tu závěrečnou zprávu shodit a vůbec ji neodhlasovat. Což je docela unprecedented, prostě nebyl tomu úplně precedent, všichni byli hodně překvapení a pro mě to bylo super, protože to je jeden z těch zase nátlakových věcí. Ta vláda si uvědomila, aha, parlament je asi vážně naštvaný, takže jdeme k vyjednávacímu stolu. A vážně tehdy si po tady tom schození závěrečné zprávy sedli natvrdo k tomu vyjednávacím stolu s opozicí a začali konečně jednat. Takže opět důležitá vlastně, důležitý nástroj nějakého nátlaku. Anebo prostě i vaše, vyjádření vašeho názoru, aby jak občané a voliči, tak ti tzv. Stakeholdři, ti, co pak rozhodují, tak věděli třeba váš názor a mohli vás ať už přizvat, nebo s vámi nějak spolupracovat, anebo s vámi nespolupracovat vůbec. Tak, poslední, co zmíním, a co už jsem zmínila i, a to je i to, kde teda nejvíc může dojít k vaší nějaké třeba pomoci nebo vstupu, tak jsou takzvané interpelace a otevřené dopisy. O interpelacích jste určitě slyšeli už i v české politice, jde víceméně o to, že položíte nepříjemné otázky na nějaké lidi, kteří mají rozhodovací pravomoc a oni vám musí odpovědět. To je hodně měkký diplomacie, ano. Jak říkám, diplomatický moloch. Jestli ještě někdo řekne, že to je byrokratický moloch, tak je umlátím nějakou diplomatickou pasem. Diplomatickým pasem, tak. Vtipy upadají, tak. Ta interpelace, jak vidíte, je to právě položení nějaké otázky. Je to možný písemně, nebo na tom výboru se můžete zeptat přímo, pak je to právě nahraný, můžete to sdílet. Případně, no, to jsou vlastně ty možnosti. Můžeme jako poslanci interpelovat komisi, konkrétní komisaře, konkrétní ředitelství, nebo právě tu radu, tedy víceméně členské státy, podle toho, jaké téma z toho dotýká. Má to nějaká pravidla, nějaký počet znaků a podobně, ale pokud byste někdy měli třeba nějaké právě takhle nepříjemné otázky, ať už na komisi, radu nebo někoho, klidně neváhejte mě, nebo právě jak libovolnému europoslanci s ním souzníte, napsat, podívejte se, já si myslím, že tady je tady ten problém, nechcete se jich zeptat na tohle a ten poslanec může ty otázky podat a následně vám předat odpověď a třeba to i nějak medializovat, pokud ta odpověď bude právě zajímavá, kontroverzní a podobně. Dalším nástrojem, ve kterém můžeme spolupracovat, ale který teď jako využíváme, jsou takzvané otevřené dopisy, kdy adresujete typicky někoho velice konkrétně, není to celá komise nebo celá rada, ale spíš konkrétního Josepa Borrella, vysokého představitele pro zahraniční a bezpečnostní politiku, napíšete mu otevřený dopis, jak to, že jste to s tím Tureckem tak ukazili, nebo něco, nebo jak to, že nic neděláte, nebo můžete napsat samozřejmě i lidem ze svojí pozice, vlastně europoslance, i mimo ty členské země, opět třeba premiérovi Gruzie, který je oligarchou, tak mu napsat otevřený dopis, no demokracie u vás ve státě upadá, myslíme si tady podepsaní europoslanci, že byste s tím měli něco dělat, jinak třeba by mohly přijít nějaké sankce nebo něco, teď si to tahám z paty. Ale je to opět důležitý ten diplomatický nástroj toho i tlaku, protože čím víc samozřejmě z těch, o kterých tady bavíme, použijete, tím často líp. Já jsem třeba použila na tu Gruzii
No, já jsem teď dělala jako ten názor, ale to jsem nepoužila na nátlak. Já jsem použila jak rezoluci, tak závěrečnou zprávu, tak otevřený dopis. Já jsem použila vlastně 3 nástroje vůči gruzínské vládě a hle, jak to vyšlo. A už jako vyjednali podmínky a budou mít volební reformu a tak. Samozřejmě ne teď, protože ústavní změny se teď nedají dělat v žádné zemi, což je dobře. Ale tak to nějak funguje. Tak. Já si myslím, že tohle je... Jo, jasně. Já si myslím, že teď už pomalu končím s tou částí, kde já jenom kontinuálně mluvím o nějaké teorii. Takže si klidně začněte štosovat, chystat otázky, jestli nějaké máte. A teď ještě vám jenom řeknu nějaké užitečné další zdroje, které já s ním mám ráda. Myslím si, že spousta lidí je nezná. A je to taková, řekněme, zpětná kontrola právě toho, co ti poslanci dělají. První je něco, co jsem přejela extrémně rychle, tak tady vidíte link term9votewatch.eu. VoteWatch je super stránka, můžete si tam vyhledat tady přes tady ten search libovolného europoslance a podívat se, jak moc byl na hlasování, jak moc je v souhlasu se svojí politickou skupinou, jak moc se svojí vlastní delegací. Jak vidíte, občas se s Marcelem a Mikulášem neshodneme. A pak všechny právě výbory, v jaké frakci, že jsem teď v Mostě, ne, to ne, kde jsem se narodila a podobně. Mimochodem, jenom tady tak poznamenám, 70% mám proto, ne, že bych se flákala, ale protože jsem týden plenárka ležela po operaci slepého střeva. Ano. Takže si tady teď udělám jenom takovou reklamu, že se neflákám, tak. A dozvíte se tam prostě, jak kdo hlasoval. Takže pokud vám někdo třeba i občas tvrdí, že no, proti tomu jsme v životě nehlasovali, tady na VoteWatch si to můžete ověřit a můžete si o komkoliv zjistit vlastně cokoliv. Důležitou vlastně pomocnou věcí je i něco, co já nazývám takzvaná map card, europoslanecká kartička. To je tady na tom odkazu Europa do Europa EU, který je mimochodem zásadní odkaz celkově na zjišťování činnosti v parlamentu, MEPs, což jsou vlastně Members of European Parliament, tedy členové Evropského parlamentu, čeština, klidně v angličtině domov, a tady si můžete opět najít svého poslance. Já to teď tady nemám, jak to vypadá, ale vydržte, já vám to můžu možná překliknout. Aha, vydržte. Tady tam teď sdílení obrazovky, to bude hodně cool. Tak, doufám, že teď uvidíte. Takhle pak vypadá ta stránka zase, já ji to mám v angličtině, ale jsou tady vlastně hlavní parlamentní aktivity, tedy jak jsem třeba mluvila na plenárkách, můžete si to tady normálně pustit. Další parlamentní aktivity. Tady máte třeba ty moje interpelace, případně kde vysvětluji svoje hlasování. Životopis, tam jsem nic nedávala, nebo třeba asistenty, kdo pro mě pracuje. My máme hodně sdílených asistentů, takže tady to vypadá blbě. A nebo kam mi můžete zavolat, když zrovna jsem v kanceláři, což teď dlouho nebudu, nebo napsat něco hezkýho. A takhle si to můžete najít samozřejmě pro kohokoliv. Zároveň tady jsou se nějaké delegace, výbory, plenárko a podobně. Tak, teď doufám, že se mi to podaří se přepnout. Podařilo, páni. Já jsem úplně v šoku ze svých schopností. tak. Poslední, co jsem tady chtěla zmínit jako užitečný odkaz, je Euraktiv. Já se jenom podívám, že to normálně funguje. Podle mě jedna z nejlepších nezávislých stránek, která informuje o tom, co Evropská unie dělá. Jednoduchý články, naprosto srozumitelný, prostě krása. Nemám k tomu co říct. Prostě pokud chcete nějaké věci zjišťovat a nechcete sledovat moji facebookovou page, kde taky vám řeknu spoustu informací, nebo nechcete jiný zdroje, tak Euraktiv rozhodně doporučuji. Tak, hrozně moc vám děkuju za pozornost.
Já se teď jdu podívat, jestli jste mi tam napsali nějaké otázky. A pokud nebudou, tak si budu zbytek času, který mám, stěžovat na to, jak moc Brusel prší a jak špatné jídlo v parlamentu je. Tak, na to se můžete klidně ptát, mimochodem taky. Takže děkuji, že jste se mnou vydrželi. A já se teď jdu teda přečíst tu otázku. Takže mě by zajímalo, jaká byla vaše cesta zatím stát se političkou, europoslankyní? Dobře, vidím, že už tady více a víc otázek, takže já to zkusím vzít rychle. Já jsem vlastně velký divný dítě a už asi v 10 jsem si četla Deník Právo, ano. Deník Právo, to rodiče kupovali. A četla jsem si tam ty sloupky a komentáře, třeba Saši Mitrofanová, hrozně mě to zajímalo, vůbec jsem tomu nerozuměla, hrozně mě to zajímalo. A vždycky v neděli jsme jezdili na oběd k babičce a dědovi a děda tam sledoval Otázky Václava Moravce. Ano, už běží tak hrozně dlouho a já jsem to sledovala s ním. A později se přiznám, že jsem, jak jsem z toho Mostu, tak tady nikdy nebylo úplně široké spektrum, řekněme, nabídky. A člověk úplně nevěděl, jak se zapojit. A navíc jsem ještě člověk, co do třeba 14, 15, tak ten internet ještě nebyl tolik rozjetý, aby se všechno zjišťovalo. Že jo? Takže když jsem se pak rozhodovala na Gimplu, co budu dělat, tak politika byla de facto pořád moje hobby. Já už jsem tady někdy ve čtvrtáku Gimplu byla zaregistrovaná na Pirátském fóru, ten zajímalo, Piráti zajímavý, ale netušila jsem, že se to dá třeba nějak studovat nebo něco. A potom přišly ty prospekty z těch vysokých škol a tam ta Masaryčka, Karlovka, tak to měly jako politologie, mezinárodní vztahy, evropský studie. Jsem byla úplně v šoku, se přiznám. Vím, že to zní jako, že hloupě nebo tak, v té dnešní době mám pocit, že to ví všichni, ale tehdy vážně jako ty informace nebyly. A teď přišlo, že jako se to dá studovat. Já jsem tehdy byla docela v krizi ohledně toho, co vlastně chci dál studovat, protože uměla jsem docela anglicky a nechtěla jsem moc být překladatel a tak. A na UNOP byste potřebovali hodně matematiky. Ano, já jsem chtěla být pilot. A když jsem zjistila, že vlastně můj koníček, něco, co mi tak nějak rozbušuje srdíčko a co mě hrozně zajímá, se dá studovat, tak jsem to šla studovat. A protože Brníčko bylo taky moje láska už asi od mých 16, když jsem tam byla poprvé na Anime Festu, tak jsem se rozhodla prostě jít studovat mezinárodní vztahy evropský studia na Masaryčku. Tam jsem zároveň jednou na chodbě viděla týpka s samolepkou pirátskou na notebooku a říkala jsem si, nemám tady žádné kamarády, já jsem zaregistrovala na tom pirátském fóru, tak proč se neseznámit, jo, asertivně. Tak jsem mu říkala, čau kolego, a on jako, já kolego, a já jsem taky v pirátské straně. Tak jsme pak zjistili, že jako když jste registrovaný na fóru, tak nejste úplně členy, v pohodě. Mimochodem ten člověk, kterýho jsem poznala, byl Tom Vymazal, současný poslanec českého parlamentu a tehdejší toho času vedoucí zahraničního odboru. No a ten mě vlastně přivedl na první schůzi, já jsem mu pak převzala vedení zahraničního odboru, no a pak už to byla sinusoidní linka aktivismu po asi 8 let už jsem ve straně, myslím, kdy občas jsem byla aktivnější, občas ne, ale jako jak jsem se dostala k té politice, jak vlastně takhle. Je to srdíčková záležitost, vždycky jsem chtěla být jako aktivista. Nikdy jsem úplně netušila, že to budu v tom budu i pracovat, ale zároveň se říká, neměli byste jako mít úplně koníček jako práci, protože ten koníček znechutíte, jako jo, trošku, ale je to jako dost srdcová záležitost, řekněme, no. Ale neberu to ani jako kariérní věc, jako spíš takovou veřejnou službu. Tak, doufám, že jsem odpověděla. Co si myslíte o federalizaci EU, tedy větší integrace? Já jsem zastánce, myslím si, že EU je v mnohých věcech neschopná okamžitých reakcí. Příklad je korona a řecká hranice. EU se neposouvá dále. A jo, jasně. Ok, tady už zacházíme do mých osobních názorů, což asi vyplývá z logiky těch otázek, že já osobně jsem víceméně eurofederalista. Vím, že hodně lidí se toho bojí a nesouhlasí s tím. Je to legitimní, že každý má jako různý názory. Já si právě myslím, že jsme teď v takovém trochu zaseklém statu quo, kdy se to nehýbe ani jedným směrem a jenom se to snažíme tak nějak udržet v té podobě, ve které to je. A já vlastně nerozumím tomu, proč se snažíme udržet podobu, kterou je zjevně hrozně těžký udržet. Máme tím pádem také dva hlavní směry, že jo, kterýma se můžeme vydat. Buď jít směrem nějakého
rozvolňování a právě rozkládání Evropské unie na něco víc národnějšího a podobně. To za mě třeba nedává v víc a víc globalizovaném světě smysl. A nebo jít právě cestou větší federalizace. Ale ten status quo prostě podle mě už by měl být ukončen a jedním z těch stěrů bychom se měli vydat. Který preferuju, já jsem řekla, co nepreferuju rozhodně, je status quo. Já doplním Václavu otázku, to byla ta ohledně toho, jak jsem se dostala do politiky. Jak vám pomohla znalost PR marketingu při cestě do Evropského parlamentu? Kdo to neví, tak moje cesta k politické kariéře byla přes normální práci, ano, makala jsem. A to jak teda v různých kavárnách a jednou jsem dělala i podlahy, takže umím pracovat rukama. Tak jsem vlastně už na škole jsem se rozhodla, že mi dává smysl mít víc peněz. A jako takovou polobrigádu jsem na půl vazek začala pracovat v jedné e-commerce firmě, Bizbox. Moji miláčci, když jste potřebovali e-shop, tak za nima běžte. Ano, dělám jim tady úplně natvrdou reklamu, protože prostě miluju ty lidi, jsou skvělí a obětaví. A tam jsem vlastně byla e-commerce specialista, později tester webových aplikací a čuchla jsem si tam lehce k marketingu. A když jsem pak už se chtěla posunout někam dál, protože to testování mě moc nebavilo, tak jsem právě se vydala tou cestou marketingu a PR a dělala jsem v jedné firmě, v jedné pak i neziskovce a tak a tak. A dělala jsem to všechno možné. Jak mi to pomohlo v cestě do Evropského parlamentu? Podle mě ne nějak extrémně, na druhou stranu je prostě pravda, že jsem, že mám nějaký náskok, řekněme třeba v těch sociálních sítích. A ne jenom, řekněme, věkovej, nebo to, že používám, když to porovnám třeba s Marcelem, kolegou v Europarlamentu, který do té doby třeba vůbec neměl Facebook, nepoužíval Twitter, nepoužíval Instagram, nic. A teď, aby teda mohl prezentovat ty svoje výsledky, tak si to pořídila, nějaký tým mu to spravuje. Ale já už jsem tohle všechno předtím měla. Takže já mám víc momentálně třeba že followerů z logiky věci, ačkoliv on je místo předseda parlamentu. A mám tam nějaký taky přirozený řekněme, vím, jak to spravovat možná o fouslí. Ale zároveň nedělám žádný třeba placený reklamy momentálně, což bych možná mohla, ale mně se ještě nechce. Takže ani nemám moc možnost tam aplikovat tady ty třeba zkušenosti. Navíc jsem dělala marketing a PR hodně pro firmy, třeba firmu, co dělala co to bylo, Smart TV aplikace, takže a on politický marketing a tady ten korporátní, to jsou dvě úplně jiné věci, takže částečně to pomohlo v tom, že se cítím v té reklamě a sebeprodávání jako ryba ve vodě, ale zároveň si myslím, že to je i mojí povahu a, není to, a věkem a není to jenom tím, že jsem v tom pracovala. Tak snad jsem odpověděla. Máte nějakého oblíbeného zakladatele Evropské unie? Myslím si, že bychom se měli poučit z jejich myšlenek. Zapomíná se na ně. Osobně obdivuju Jeana Moneta, vysokého architekta evropského projektu. Ty jo, oblíbený evropský zakladatel. No, to je jako docela těžká otázka, protože já si myslím, že se na tom podílelo hrozně moc lidí. Jako ve smyslu, že ano, my tady teď prostě Moneta, Schumana, Adenaura, všichni tak jako vzýváme jako ty nejdůležitější a samozřejmě další jména, Simon Weil, že jo, to bude asi moje oblíbenkyně upřímně. Každopádně podle mě by se nemělo zapomínat na to, že ačkoliv jsou tam ty velké persony, tak vždycky zase kolem se měli ten tým lidí a nedělal na tom nikdy jako jenom jeden člověk a neměl jenom jeden člověk myšlenku. Nepřišel jenom jeden Jiří z Poděbrad v 16. století, neřekl takový taká pan Evropa, to je dobrý nápad. A pak najednou to tady máme a měli bychom ho vzývat. Ne, byl to tak dlouhodobý proces i z hlediska historického vývoje, že bych asi neurčovala jednoho člověka, ale jako když jsem si tak vzpomněla to Simon Weil, tak bych řekla jedno jméno, tak řeknu jí. A co dělám ještě v karanténě, krom streamování? To je poslední otázka, co tak vidím, takže já ji tak beru, pokud ještě někdo tam rychle něco napíše, tak ji přečtu, ale beru, že jsem měla hodinu a půl, takže to postupně uzavřu. Takže co dělám v karanténě, krom streamování a bude pokračování? Začnu tou druhou otázkou.
pokud o to bude zájem a bude to někdo sledovat a chcete, tam pak napište do komentářů, ráda pokračování udělám, můžeme jít víc do hloubky třeba té tvorby legislativy nebo tvorby rozpočtu nebo volby komise, tohle jsem třeba vůbec nezmínila, ale je to důležitý. No. Takže jo, můžeme klidně, pokud o to bude zájem. Ostatně jsme všichni v karanténě. Co v ní jinak dělám? Pracuju z domova. Hodně těch věcí se dá vyřešit online, máme zároveň spoustu právě video, hovorů a schůzek přes tady ty způsoby. Teď bude třeba dokonce, kolikátýho dneska, 24., tak za dva dny, 26., bude dokonce mini plenární zasedání, kdy budeme nějak elektronicky, no právě že ne elektronicky, vytiskneme si papír, podepíšeme ho a naskenujeme ho zpátky hlasovat a bude to pro mě velký. Dneska dokonce, teď už vlastně půl hodiny běží, no to nevadí, i schůzka naší frakce, my tam máme samozřejmě další zástupce, ale já tam za chvíli naklušu taky a máme pořád nějaký schůzky, takže schůzkuje se, pak běží jsou různý e-maily. No a co se snažím dělat, a ještě jsem k tomu ještě úplně nezačala, je, že si budu načítat zákon o GDPR, protože je to docela krásně napsaný kus legislativy, abych pak věděla, jak na ten zákon o dezinformacích z hlediska toho, jak vypadá ta evropská legislativa. Takže já se teď tady budu tak jako sebevzdělávat víc, protože bych na to teď teoreticky měla dělat, měla víc času. A jak píše, a k tomu jsem se samozřejmě chtěla dostat, co dělám ve svém volném nepracovním čase, jak tady správně píše on Zarubeš, tak děláme noční League of Legends zápasy s nějakými dalšími ukarantěnými piráty a lidmi. League of Legends je něco, co jsem předtím hrála naposledy tak před 7 lety a i teď tam vidím lidi, kteří to naposledy hráli před těmi 7 lety a už jsou online. A čtu si znova Harryho Pottera a snažila jsem se najít byt v Praze a našla i v karanténě, takže dobře, já mohla bych se tím živit. A budu se zanedlouho snad stěhovat do Prahy, protože kočička potřebuje zahrádku. Tak to asi tady tak nějak dělám. Díky moc, děkuji za vaši pozornost a budu se teda možná těšit někdy jindy, jestli o to bude zájem. Díky, že jste tady vydrželi na půl a snad jste si toho něco odnesli. Takže čauko. Neumím, čekajte. Teď to musím ještě ukončit. To se ukončuje tady. Thank you.